Kde se vlastně vzala myšlenka a potřeba propojit ve výuce žáky ve třídě s žáky doma? Původní myšlenka vznikla v roce 2015. Tenkrát nás oslovil několik škol v Praze, které řešily situaci dlouhodobě nemocného žáka, případně žáka po nějakém úrazu, a hledali jsme způsoby, jak takového žáka do toho vzdělávacího procesu začlenit. Tenkrát jsme to vyřešili tak, jak je vidět na obrázku. Součástí třídy byla televize a kamera. Děti ve třídě viděli svého spolužáka na obrazovce, komunikovalo se přes Skype. Učitel v té době ještě neměl možnost sdílet obsah z interaktivní tabule žákovi doma. Jaký byl výsledek takového řešení? Vše fungovalo, v podstatě funguje doteď. Žák, který se takto dlouhodobě vzdělával, byl nakonec klasifikován. Spokojen byl jak učitel v té dané třídě, tak vedení školy, potažmo rodiče dotčeného žáka. Na závěr je potřeba říct, že toto technické vybavení na škole zůstalo a v zásadě je k dispozici, kdykoliv nastane obdobná situace. Tuto myšlenku vlastně letošní situace ve školách znovu otevřela. Přesně tak. Rozdíl je jen v tom, že neřešíme potřebu jednoho žáka, ale všech tříd v každé jedné škole v republice. Lubore, vy jste v Brně a jeho okolí vytvořili pracovní skupinu a tímto tématem jste se nějaký čas zabývali. Čím jste se zabývali a k jakým výsledkům jste dospěli? Ano, je to tak. Dovolím si vám to rovnou ilustrovat. My jsme vycházeli z aktuálních zkušeností ze škol a z diskuzí v pracovní skupině. Jejich členy byli někteří ředitelé z Brna. V průběhu jara a podzimu se ukázaly zásadní rozdíly v představě škol o distančním vzdělávání. To nás vedlo k potřebě definovat jakýsi standard, který je podstatným způsobem zkvalitní a sjednotí. Takový standard musí být jednoduchý z hlediska zapojení a ovládání pro učitele. Vychází z předpokladu, že dnes již je každý pedagog vybaven notebookem. Cílem bylo vytvořit takové podmínky pro vzdělávání, jako by výuka probíhala se všemi žáky ve třídě. Současně jsme se shodli na tom, že to řešení z hlediska vybavení musí být mobilní, tak aby měl učitel možnost to vybavení převážet ze třídy do třídy dle potřeby. A také samotná mobilita ve třídě se ukázala jako přidanou hodnotou, protože každý ten jeden pedagog má trošku jinou představu z hlediska umístění toho vybavení. Souvisí to mimo jiné s formou výuky, kterou zrovna v dané hodině realizuje. Učitel současně musí mít přehled o žácích doma a o tom, zda jsou přítomní, zda jsou aktivní, soustředění na práci a zapojení do vzdělávacího procesu. Učitel, aby mohl efektivně zapojovat nejenom žáky ve třídě, ale především ty doma do vzdělávacího procesu, tak musí mít možnost používat takové digitální online nástroje, které toto zapojení umožňují v reálném čase. V neposlední řadě jsme se zaobírali tím, že takovéto technické vybavení musí být pro školy cenově dostupné. Ve třídě to probíhá tak, že, a na tom obrázku je to pěkně vidět, část žáků sedí ve třídě, část žáků pracuje z domova. Učitel k výuce využívá interaktivní tabuli a obsah z ní sdílí přes Teams, Google nebo jinou platformu z žáky doma. Na mobilním zařízení, umístěném ve druhé řadě lavic u oken, vidí učitel všechny žáky připojené z domova v dostatečné velikosti a má je tak plně pod kontrolou. Součástí mobilního zařízení je kamera, kterou ovládá učitel. Může s ní zabírat sebe nebo celou čelní stěnu, případně žáky ve třídě. Dalším prvkem mobilního zařízení je prostorový mikrofon, který snímá zvuk ze třídy a je díky němu slyšet kdokoliv, kdo hovoří, tedy nejen učitel, ale i žáci ve třídě. Díky tomu slyší žák doma vše, co se ve třídě odehrává. Reproduktory na mobilním zařízení nebo jako součást interaktivní tabule prostředkovávají přenos zvuku od žáků doma do třídy. To vše umožňuje učiteli pracovat ve třídě bez toho, že by byl omezený v pohybu, a všichni žáci ve třídě i doma se vidí a slyší. Sami vidíte, že takto realizovaná distanční výuka se velmi podobá klasické výuce ve třídě, bez ohledu na skutečnost, že část dětí sedí doma. Lubore, díky za představení. Pokud se
někomu z našich účastníků, a věřím, že tomu tak je, takové řešení líbí. Co má udělat pro to, aby se dostalo k ním na školu? My se aktuálně na tuto situaci díváme ve dvou rovinách. Ve spolupráci s Asociací ředitelů základních škol, Digikoalicí a dalšími zástupci státu máme snahu dostat tento standard do podmínek výzev z peněz EU v rámci nového projektového období. Již nyní však můžete téma diskutovat s mými regionálními kolegy napříč republikou a společně hledat finanční prostředky na pořízení tohoto vybavení. Pro představu, vybavení jedné učebny vyjde zhruba na 100 000 korun. Aktuálně standard distančního vzdělávání pilotujeme v několika školách v republice a i vás tímto vyzývám, pokud by vás tato problematika zaujala, máte možnost se tohoto pilotování aktivně účastnit. Pokud byste měli doplňující dotazy k této problematice nebo se chtěli na něco kolem standardu distančního vzdělávání zeptat, můžete nás kontaktovat na níže uvedeném e-mailu, případně se telefonicky spojit s některým z mých regionálních kolegů v AV Media. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám příjemný zbytek dnešního dne.